České Budějovice jsou město, které si sportovní klání tohoto typu zaslouží. Sportovci, kteří přijeli i na půlmaraton, tak byli přivezeni Českými dráhami přímo taženy lokomotivou, která měla na sobě logo Rančeku, takže ta provázanost je velká. A nejenom Praha, ale i České Budějovice dokážou připravit takovouto závod, takovouto činnost a spolupráci. A České dráhy jsou k tomu nakloněny a já jako patriot jsem jedině rád, že to je v Českých Budějovicích. Matoni likes this kind of project. It's a nice project which has an impact to many people, and it's motivated to keep an active life, a healthy life, and all this value which are part of Matoni. This is why we are here and we will be here. My jsme právě z Českých Budějovic. Maraton jsme ještě nikdy neběželi, ale protože se to běží v Budějicích, tak jsme si řekli, že to zkusíme. My běháme po celý ten seriál i v Praze a v Olomouci a všude, tak proč bychom to neudělali doma? Před 18 lety mi transplantovali srdce a snažím se udržovat svoji kondičku trošku. Jsme ze severních Čech, přijeli jsme kousek od Žatce a jsme tady proto, protože nás baví běhat půlmaratony a líbí se nám v jižních Čechách, líbí se nám České Budějovice. Takže doufáme, že to bude super zážitek. We are from Uruguay, South America. We are here traveling around Europe. We found that this race was going to run in today, and we said we have to go there. Protože na plese jsme se domluvili a vyrazili. Náš tým se jmenuje Olešník, protože to je vesnice, odkud jsme, a běžíme štafetu. Letos mám za sebou už maraton, takže Budějovice dobrá příležitost zůstat zase u těch půlmaratonů. Počasí je dobrý a soupeři se taky budou, kilometry jsou značený, takže člověk bude mít přehled, jak běží, no, takže ideál. No. Spojení značky Volkswagen a značky Ranček.com je pro nás příležitostí. Příležitostí k tomu, abychom se profilovali jako značka, která podporuje nejenom náš prodej, ale podporujeme naše zákazníky, naše potenciální zákazníky v tom, aby se mohli bavit, aby mohli zdravě žít.
hotová, ale úžasný zážitek to byl. Bylo to super, super, super. I'm from Argentina and I'm just enjoy running. I'm living in Prague for a couple of years and I discovered running in Czech. So I'm trying to run as much as I can. No já jsem tady z Budějic, proto jsem se přihlásila a vyšlo se mi skvěle, protože počasí bylo úžasný a lidi na trati fandili strašně moc, to bylo super, moc díky.